jsem rád, že jste tady zase na tomto kanále a že konečně se jdete kouknout na nové video. Tentokrát je to zase ze hry Brawl Stars, hlasování na mém Instagramu, teď to máte tady, takhle vpravo. A tam se zase přihlasoval Fnafko, minule to tady tak nebylo, proto jsem minule vydal Five Nights at Freddy's. Dneska je to ale obráceně, takže si můžete vidět tady to video. Dneska jsem tady sám, takže si zahrajeme solo showdown a jeden game grab. Podaří se nám tyto hry? Uvidíte v dnešním videu. Samozřejmě nový event jsem dneska nestihl a proto bude jenom tohoto. No, příště si zahrajeme nějaký další hry, možná s bratrancem nebo s Honzou. A hlavně uvidíte můj úplně nový počet pohárků. Minul jsem tam měl 180, hodně jsem se zlepšil. Moje nejoblíbenější brawlerka je Rosa. Jaká vy? Pište do komentářů. No a užijte si dnešní video. OK, takže před začátkem tady toho videa jsem ani neříkal, kolik mám počet vlastně těch pohárků. No a jak jste mohli vidět, tak jsem předtím měl okolo 180 pohárků a teď se kohně dá to velký číslo. 3203. No, dneska bychom si zahráli pár her, protože jak jsem říkal už v dabinku, tato video bude hodně krátké a dokonce za 11 minut budeme mít event. Takže dneska si zahrajeme showdown, což jsem nehrál ještě a máme tuto mapu, která se jmenuje Rocky Block. Takže tu si dáme jako sola a myslím si, že ještě koho bych si mohl vylepšit na nějaký větší rank je určitě jako ten dynamik, protože ten doufám, že se bude hodit, ale toho si když tak necháme na příště a já si vezmu Rosu, protože Rosa je podle mě nejlepší brawler, který snad v této hře může existovat. Takže uvidíme, no. Když tak příště, nevím, ještě s kým bude video, uvidíme. Takže uvidíme, jak to bude časově. Nevím, proč tady stojí vůbec. Víš tak, mám data, takže úplně v pohodě. Aspoň se to nemusí sekat, nebudu tady žádný. Excuse me, what the fuck? Problémy. Takže úplně naprosto v pohodě. Možná půjdu na něj. OK. Vypadá to tak uspokojivě. Že ten El Primo jako utíká, že se bojí. Což mě trošku zaráží. Tak jako po celém srabu jeden. Tak mohl být i nesmrtelný, že? Já bych chtěl ho jako chytit. Zabít, protože to neměl, tak už, je tady Frank a jako u něj nechci moc. No a ten je vlastně vůbec kde? Že ho tady nevidím, ale pole už je malý. Nebo ta obož... S kým jedu? S El Primem, no. On se bude bát, nemůže. Druží, takže tady vidíte, že prostě umím to už rád a že mám... Umím to už rád a že mám... OK. Pohárce, což je úplně naprosto v pohodě. Máme start token a... Ještě nebudu hrát eventy, protože ještě nemám ty double token, nebo jak se to jmenuje. A protože, aby mi to přidalo mnohem více těch tokenů, tak musím použít tady ty dvě možnosti, což je 20 těch event ticketů a vlastně k tomu ještě nějaký ty zbytky, což jsou ty double tokeny. Aby toho bylo mnohem víc. A tady je Golden Barley. Což je hrozně jednoduchý porazit. Riko. Takhle, můžete se kouknout na můj TikTok, který máte samozřejmě v popisku pod tímto videem. Tam můžete samozřejmě vidět, že v Brawl Stars nejsem už žádný noob. A že už dostávám nějaký brawlery. Jenomže nemám žádný epic, nemám žádný metek a nemám žádnou legendárku. Pocáne. Srabe.
Ne, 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 ne. Ajaj, jde špatný. Ok, jsme pátí. Kolik budeme mít pohárku plus? Uf, dva. Než tak lidi, omluvte mě, příště bude to video trochu delší. Dneska si určitě zahrajeme i Game Grumpy. Ale to před koncem videa, takže... Takže tak. Sandy. Sandy je legendárka, jo? Když to kdyby někdo nevěděl, což asi budete chtít vědět. Legendár, vlastně to je legendární brawlové, který pokud se nemýlím je jako poslední přidaný jako legendárka. A běhnu tady na něj z druhé strany. Tak. To máme. Dohýluju se. Když tak, lidi plánuju, že bude mega opening. Jasně, my obě máme rosu. Oba máme rosu. Asi umřu, ne? Umřu, yes. Čemu je tohle? Mě nezabije ani. Takže. Ne, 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 šali, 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 má, šali, má. Tak. To máme, jsou čtvrtý. To si neporazím. A. Tak jsem se vydělil. Počkáme, než se dohýlujeme. Tamhle vidím nějaký další. Já nevím, mám šanci porazit Nitu? Popravdě já si myslím, že možná ano. Taky nemám ani nejméně životu, že? A nebo ji tam necháme? Jo, takže máme první místo, to je v pohodě. Naprosto. Tak. Teď si dáme exit. Tak. A dáme si Game Grab. A máme nějakou novou mapu, která jsem ani neměl. No uvidíme, možná prohrajeme, možná vyhrajeme. Já si na tu mapu možná nevezmu tohle, ale vezmu si Dynamika. A nebo Barley, jo. Tady. Buď Barleyho, no což asi si berem, no ne. Vezmeme si toho Dynamika. Ne, ta vezmeme si tady toho a kouneme se do shopu, jestli tady náhodou nemáme nějaký super rare za 80 pohárku, což není vůbec špatný. K tomu máme nějaký skiny, je tady i Gordon Barley, jenomže bohužel já ještě nemám na něj gemy. A i kdybych měl gemy, tak jako první, co tratím je, že tady někdy bude někdy v shopu zlevněný nějaký prostě mega boss, třeba za 60 pohárku, tak první, co udělám je, že si ho koupím. A dneska se koukneme na nějaký šance, který máme, takže PowerPoint plus coiny, že jo, to je 97. No, jako musím říct, že moje sestra má mnohem menší šanci na legendárku, než mám já. A to můžete vidět, že já mám větší šanci než ona. A vlastně Super Rare Blavl máma vlastně jenom jednoho. A pokud se nemýlím, tak tím brawlerem se stává jenom jediný a to je ten Karl. Tak už jsou nějaký ty Rico, Daryl, Penny, no pak jsou ty epický a tak, jo, takže. No zajímavé, abych chtěl toho Spike, jenomže to se mi asi nepodaří, že? Tak jo, jdeme na to. To tady totiž poslední hra v dnešním díle, takže budu moc rád, když si ji užijete na poslední chvíli teďka. Vám se, že tady ty gerety budou špatný, protože... Kdo mě zastal? Dobře, co to je? Já se to projít. Nehledá, aha. Tak pardon, tohle byla moje chyba. Možná prohrajeme, což se asi nespíš stane, že?
Okej, berte to. To musí zabít. Aha. Ale pro mou má hodně velkou sílu, ale prosím, jestli zničí toho našeho, nebo jestli zabije toho našeho, tak jsme volali, že? Dobrý, tady máme nějaký zlo. Tak. Ne. Já bych byl rád, kdybychom teďka vyhráli tady tu hru. Už to nejde. Ne. To tam hodím celý. Můžete. Co to je? Jak se jdu schovat? Bez mě asi nemůžeme existovat. Ani bez tady toho typka. Teď na to kašlu. Vypustíme to. Vyhráli jsme. Yes. OK. Lidi, já vám moc krát děkuji za pozornost u tady toho videa. Já budu moc rád, když necháte tady nějaký počet lajků, například zase 10 jako u minulého videa, kdy bylo 10 lajků. Proto jsem dal další hlasovačku na mém Instagramu, pokud mě tam ještě nesledujete. Určitě tam zanechte like a hlavně tam dejte follow. A můžete mi lajkovat všechny vlastně fotky na tom Instagramu. Takže jo, uvidíme se u dalšího dílu a já se s váma loučím. A čau!